ona, střední škola Sion High School. Tam chodím, tam se učím, tam prožívám radosti a strasti školního života. Tak pojďte se mnou se podívat. Je dobrý den, Tinko. Jak dopadlo včera ten turnaj do volejbalu? Ale čtvrtý. Z pěti? Ne, z dvanácti. A co se pokazilo? To poranění mě pořád nějak moc nejde. Je, tak to mě mrzí, ale kdybyste si jim potřeboval pomoct, tak v tělovýchovu na to můžeme zapracovat. Je, to by bylo fajn, tak děkuju. Já vám začnu naschvát. Věřte mi, každý schod stojí za to. Na naší škole nabízíme celkem tři obory. Pokud se chcete věnovat dětem, nabídla bych vám předškolní a mimoškolní pedagogiku. Dále zde nabízíme gymnázium, které máme všeobecné i se sportovním zaměřením. A se sportovním zaměřením máme i pedagogické liceum, které nabízíme i s humanitním zaměřením. A pokud se věnujete vrcholovým sportům, tak i v tom vám naše škola vyjde vstříc. A konec konců jsme schopni se vám věnovat i distančně. A když si tady povšimnete, tak je to logaritmická rovnice, jako jsme dělali logaritmické rovnice. Ale navíc, no to si všimnete, tak jsme se tady obohatili o nějakou exponenci. Objednáváš si knížky z knihovny? Jo, jasně. Na naší škole klademe velký důraz na vztah mezi učitelem a žákem. Pokud je žák v bezpečném prostředí, má to velice pozitivní vliv na jeho výsledky. A hlavně učitelé jsou tu od toho, aby nám pomáhali. A s některýma je i dokonce sranda. Dobrý den, je tady pan učitel Šafr? Dobrý den, pan učitel Šafr tady není, zkuste třeba chvíli. Dobře, děkuju, nashledanou. Ve škole se prostě musíme cítit dobře, proto k nám učitelé přistupují individuálně a jsou hlavně velice ochotní, což je vlastně super. Ah, ještě domíčky a budeš podlej za stůl. By mě zajímalo, jestli jsou připravený na ten test češtiny. Víte, u nás se neskouší před tabulí, je to nedůstojný a hlavně to bere čas na výuku. Ale máme tady projektové dny, což mě baví. Vidíte? A když udělám maturitu, tak mě čeká graduation celebration, což je slavnostní předávání maturitního vysvědčení. A to je taky fajn. Taková malá Amerika u nás v Hradci. Dobrý den. Můžu se zeptat, pane učiteli, bude dneska to C-čko? Jo, dneska bude. Super, tak děkuju. Naschledanou. Na naší škole nabízíme volitelné předměty. Říkáme tomu C-čka. Je to super, když se můžete věnovat něčemu, co vás skutečně baví. Třeba astronomii, české poezii nebo soudobým dějinám. Můžeme si přidávat ale i jazyky. Já třeba chodím na studijní kresbu a rozšíření biologie. Výtvarka mě baví, ale tu biologii potřebuji k přijímačkám na výšku. Každopádně to máme mnoho vyžití mimo výuku. A když už netrávíme čas v knihovně, můžeme si zařádit v music roomu. Tak jo, borci, jdem na to.